Vydržte, ještě počkáme na pana fotografa, pojďte. Díky. Pojďte, prosím, ještě. Můžeme se posadit, děkuji. Vážení snoubenci, dovolte mi představit odávající paní Milenu Hanušovou, která je členkou rady městské části Prahy 6. Vážená paní odávající, dovolte mi představit zde přítomné snoubence, slečna Alžběta Rákošová a pan Radek Pavlovič. Snoubenci tímto projevují vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlašují, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, přijatání znalostí zdravotní stav a že je zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Pavlovič, žena bude užívat příjmení Pavlovič Rákošová. Děkuji. Vážení snoubenci, dovolte, abych vás i všechny vaše milé hosty přivítala dnes na slavnostním obřadu zde v krásné zahradě Belovy vily, kde zahájíte novou etapu vašeho vztahu. Rozhodli jste se pro společný život a tím na sebe berete odpovědnost za osud toho druhého. Pokud vás bude životem provázet láska, úcta, důvěra, tolerance, bude vaše manželství jistě patřit mezi ta šťastná, která odolají všem nástrahám, které život také umí připravit. Říká se, že žena se řídí více srdcem a muž rozumem. Teprve spojení obou přináší do života tu správnou rovnováhu a harmonii. Věřím, že právě vám se povede vytvořit pevný manželský svazek, kde budete jeden druhému oporou, budete si umět naslouchat a vytvoříte tak domov, který se pro vás stane místem, kde budete nejšťastnější. Věřím, že nebudete zapomínat ani na své blízké, kteří při vás celý život stáli a bez kterých by z vás nebyli takoví lidé, jakými dnes jste. Vážení snoubenci, přeji vám, abyste v nelehké manželské disciplíně uspěli na výbornou. A nyní se přiblížila ta nejdůležitější chvíle dnešního obřadu, kdy s plnou odpovědností učiníte potřebné slavnostní prohlášení, které je nutné pro vznik vašeho manželství. Táži se vás, pane Radku Pavloviči, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Alžbětou Rákošovou.
Děkuji vám, jen si nejsem jistá, zda všichni slyšou. Jsou tam nějaké reklamace. Děkuji. A táži se i vás, slečno Alžběto Rákošová, zda i vy dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Radkem Pavlovičem. Ano. Děkuji i vám. A protože jste tímto splnili oba všechny podmínky, které náš právní řád požaduje ke vzniku manželství, dovolím si prohlásit slavnostně jménem České republiky vaše manželství za právoplatně uzavřené. A poprosím vás, abyste si jako důkaz vašeho manželství vyměnili své snubní prstínky a pak si dali své první manželské políbení. Tak a zbývá nám už jenom podepsat protokol. Hele, budem full tancovat. Já jsem hele, jsem Přijměte úplně podávající.